Ale přátelé, to je začátek do úvodu velice. Když jsme se vraceli z nemocnice, tak u nejcích bylo veselo. My jsme ještě nevěděli, že by takhle veselo. Jako jsme přišli a byl povolený telegrafní sloup. A to jsme ještě nevěděli, co se odehrává u nás v domě. Že tam nejde elektrika a že mi telegrafní sloup táhne střechu domu. No a mě to urve na střešák, ty vole. To je suprový. Tady se podívejte, jak vypadá záchrana. Když spadne strom na telegrafní vedení, to se povalí, urve to komín hasičárny a vám to táhne střechu a všichni to mají v hlavu v kalupu, abyste nebyli bez střechy a co se bude dít. Přátelé, to bylo dnešní noc od půlnoci do 4 ráno. Takže mám po jedné noci, no a já tady čekám kamarádi na elektrikáře a technika, abych vyřešil za hru spadlýho sloupu telegrafního vedení. Byl to docela kombinovan, protože mě to vlastně napíná na střešách, táhne mi to střechu k jedné straně. No a celou vahou ten sloup vlastně visí tady u nás. Takže nevím, co se tu dělo. Člověk přijde od doktora z pohotovosti a teď najednou takovýhle prostě řešení to jako vůbec ti hlava nebere. Takže teď technika přijede, no teď doufám, že mi to do té doby neurve ten nástřešák, protože ten je napnutý jak tětiva vraže střecha, takže opravdu mám teď zase vzal postaráno, jo? A to je půl jedné noci. Tady s tím telefonem stoupil neudělám nic, je třeba jak zlomená patka. No a ta střecha to taky neudrží, ta stará. Protože mi kumí na tom, no tady už se nezlomená borovice. Tady jako všechno telefon, tyhle místo. Jo, je to telefonní sloup, tady třeba. Jsou tu dvě telefonní přípojky, no, a ty letí přes náš AS, a potom bere, pokud pan Vásil, ale to tu přes cestu. No. Takže zavám hasiče. No, takže takhle to dopadlo.
rozbitý a je po akci. Takže vlastně spadl obrovský strom, který vlastně se zapřel, spad na telegrafní dráty, no a mě to skoro urvalo. Takže ráno uvidíme, jaký jsou škody. Takže kamarádi, vidíte, že i v Kunějovicích dokáže být hodně vysoký. Co se to vlastně stalo? Strom padnul na telefonní dráty, ty spadly na zem, povalily vlastně telegrafní sloup. Jelikož drát v telefonní vedení ved nad mojí elektrickou přípojkou, tak ji takhle přijímaček, srval to komín a vesele to táhlo vlastně střechu mýho domu. Takže vlastně vykoní nebo na střešák, napnutý drát, tady se vlastně vál ten telegrafní sloup, no a tam vlastně kabely byly na zemi a vál se ten strom. I když to jeho líbení, tamhle už se týden válí, jo. Takže to se mu taky líbí, že vštěstí tam to nespadlo nikam důležitě. Takže teď hlavně, aby se napakoval historii v brzký době, tady s těma smrkama, to by mi fakt hráblo. Protože jsme dole a smrky nade mnou. Takže vidíte sami, že může být i veselo. Včera jsme vysílali až dost, jakud jsme se báli, co se stane a nestane. A mě se strahu svůj majetek od střechu. No a to se můžeme říct, že se zpátku jen půjštětý ráno.